Vážení spoluobčané, zase jsou zde volby a zase musíte zvažovat. Jsem přesvědčen, že letos to máte těžší než kdykoliv předtím. Mnozí z vás jste v minulosti volili sociální demokracii a jste zklamáni. Nedivím se vám. Naše vedení udělalo celou řadu chyb a přehmatů. Na druhé straně se také mnohé povedlo. Například to, že máme výrazně vyšší životní úroveň, prakticky žádnou nezaměstnanost. Myslím, že byste i toto měli zvažovat. V čele pardubické kandidátky je Jan Chvojka. Jana jsem si kdysi přivedl na pardubický krajský úřad jako mladého a nadějného právníka. Stal se poslancem, pracoval na rozdíl od ostatních, vypracoval se a dnes je ministr. Jako ministr působí krátce, ale myslím, že mnohé dokázal, mnohé změnil a myslím si, že prokázal, že pracuje a umí a zaslouží si vaši důvěru. Prosím vás, abyste toto všechno dali na míru vah a zvažovali. A eventuálně dali ještě znovu důvěru sociální demokracii.